v obvodě 44 Chrudim. Dobré odpoledne, vážené dámy, vážení pánové. Kromě toho, že jsem kandidátkou za volební obvod Chrudim, tak již řadu let jsem starostkou 10 000 města Hlinska a také krajskou zastupitelkou Pardubického kraje. I díky tomu, že každý den jsem v kontaktu s občany, tak si stále více uvědomuji, že lidé jsou zklamáni, že jsou nespokojeni se současnou politickou situací, ale také, i když to možná neříkají nahlas, tak většina z nich pořád očekává, že může nastat změna. Já jsem člověkem, který se nerad vzdává svých ideálů a nerad se vzdává své víry. I když sama mnohdy také zvažuji, jestli vše, co konáme, je vždycky to správné, tak se opravdu nechci vzdát víry, že může být lépe. A co jiného by člověk měl udělat, když se mu něco nelíbí, vstát, přijmout odpovědnost a dokázat, že to nejsou jenom řeči, ale také konat. Mým volebním heslem, které jsem zvolila pro senátní volby, je slušnost a zdravý rozum. Vím, že to není heslo nijak originální, že určitě nejsem první, která ho použila, ale je to heslo, které je pro mě velmi zásadní. Jsou to hodnoty, které celý svůj život vyznávám, snažím se tak chovat v osobním životě a chovám se tak i v práci. Já se domnívám, že slušnost a zdravý rozum je také heslem, se kterým vlastně vznikala Občanská demokratická strana. Byly to ideály, které jsme si stanovili a za kterými bychom měli stát. Ať jsou časy jakékoliv, ať je doba zlá či dobrá, toto heslo bychom nikdy neměli opouštět. Dámy a pánové, já bych chtěla svým osobním konáním přispět a dokázat, že v Občanské demokratické straně jsou lidé slušní, jsou lidé zodpovědní a jsou lidé rozumní. Ale je velmi důležité, abychom toto heslo nebrali jenom nějaká 3 slova, ale abychom skutečně začali každý sám u sebe a každý den se v duchu těchto 3 slov chovali. Já věřím, že potom to skutečně dokážeme a že důvěru lidí v politiku a důvěru v Občanskou demokratickou stranu můžeme získat a můžeme s ní dále pracovat. Děkuji vám.